odešel. Dovolte mi, abych vás upozornila, že tento webinář je nahráván. Je to i z toho důvodu, abyste pak mohli dostat záznam toho webináře k dispozici vy všichni účastníci. Dovolte mi, abych se vám představila. Moje jméno je Hana Hůzová a učím na střední průmyslové škole v České Lípě matematiku a výpočetní techniku. No a úplně dlouho se věnuji tématu zavádění různých technologií do výuky a i proto jsem si troufla na to udělat tady pro vás dnešní webinář s dnešním tématem. Věřím, že se nám podaří všechno technicky zvládnout. Pokud byste chtěli cokoliv mi říci nebo reagovat, tak pište mi do chatu anebo otevřete si svůj mikrofon a můžeme si povídat takhle na dálku. Kdybych cokoliv, kdykoliv řekla nejasně, nesrozumitelně, nebo pokud by nastal nějaký problém, že by třeba na chvilku vypadl obraz nebo zvuk, tak neváhejte mě prosím upozornit. Chodí mi zprávy stylu dobrý den, já si jenom bych poprosila mi nastat, jestli mě slyšíte a vidíte moji sdílenou plochu, jenom krátce stačí, ano, výborně. Tak děkuji tedy za zpětnou vazbu a pojďme se podívat. Jsem ráda, i ostatní mě vidí, slyší, paráda. Pojďme se tedy podívat na obsah toho dnešního webináře. Je to vlastně webinář z takové trojice, kterou připravuji pro učitele. Ten první je vlastně na téma pro úplné začátečníky s smartphone softwarem online. Vy už jste takový, řekla bych, mírně pokročilý a my se dnes tedy prokoušeme s smartphone softwarem už trošičku odborněji. Jak jsem říkala, v tématu toho webináře je hlavně aktivity, takže se budeme zabývat především a hlavně aktivitami, které jsou předpřipravené v tom softwaru a my se je naučíme tvořit a eventuálně potom pouštět vlastně na dálku. Přesto, protože si myslím, že ne všichni jste absolvovali můj úvodní webinář, vám ukážu nebo řeknu, co všechno smartphone software online nabízí. Trošku si vysvětlíme, jak funguje. Co se týká ověření účtu Google a Microsoft, tak to máme za sebou. Pokud jste tady někdo, kdo toto ověření nemá, tak prosím, dívejte se na náš webinář a když tak mě potom chcete dodatečně, já vám pomůžu. A ten předposlední bod je hlavní náplň našeho dnešního webináře a to je právě tato aktivita. Pochopitelně budete mít prostor pro dotazy. Co tedy smartphone software online nabízí? Pochopitelně nějaké sdílené prostředí. Můžete ukazovat texty, obrázky, odkazy, anotace, ale třeba můžete vkládat i videa. Tak to byla taková ukázka toho prvního webináře. Nás bude čekat dneska ta druhá odrážka, takže snadná tvorba předpřipravených aktivit. Ty aktivity vám budou pomoci procvičovat nějakou látku na dálku s vašimi žáky, které bohužel nemáme v našich třídách. A můžete dokonce spustit i soutěž na dálku předpřipravenou. A v neposlední řadě můžete spouštět i hlasování. Já sama si myslím, že získávání známek takhle na dálku, to je asi ten největší problém. Děti můžeme něco naučit, třeba i formou nějakých videí nebo nějakých doporučených, ať už článků nebo třeba nějakých aktivit. Můžeme z dětí látku procvičit, ale získat známky si myslím, je docela náročné. Dále tady máme pár bodů, které se týkají toho následného třetího webináře. Pokud byste měli zájem, můžete se na něj také přihlásit. A to bych řekla, že už je smartphone software online pro pokročilé. Ukážeme si, jak mohou všechny děti společně pracovat na jednom velkém sdíleném dokumentu, říkám velkém, ale prostě představte si třeba, že máte ve třídě nástěnku a všechny děti kolem té nástěnky vám chodí a každý něco dělá.
Takže třeba takhle si to můžete představit akorát v elektronické podobě. Také můžete zadávat jakoby pracovní listy na dálku. To znamená, že vy vytvoříte podobu toho pracovního listu v elektronické podobě a můžete ho dát dětem takhle na dálku, tak, že každé z těch dětí dostane svůj vlastní pracovní list, na který si tedy pracuje a nevidí k nikomu dalšímu a nikdo jiný do toho nemůže zasahovat. No, vy si třeba takhle můžete také pozbírat třeba z nějaké domácí úkoly nebo nějaké aktivity a eventuálně můžete si také vše oznámkovat. Následně se můžete vrátit k těm vypracovaným oznámkovaným úkolům a můžete si komunikovat nad tím, jaké udělali chyby a eventuálně jim pomoci s odstraněním těchto chyb. Pravdou je, že to není, Smart Výukový software ona není videokonference, takže vy se s dětmi neuvidíte a neuslyšíte, ale můžete psát tak, že děti všechno okamžitě uvidí. Můžete je tedy provázet písemnou formou. Je možné také posílat dětem vaše soubory, dokumenty na procvičování bez současného připojení učitele a žáka. To všechno, o čem jsem doteď mluvila, je se současným připojením v daném čase učitelů a žáků k tomu smart výukovému softwaru online. Je možné to dělat tedy i bez toho přímého připojení učitele, nicméně vyžaduje ověření účtu vašich dětí, buď Microsoft nebo Google, a vy jim pak můžete posílat odkazy. Ale já osobně to nepovažuji úplně za praktické, protože se pak už nemůžu zpětně podívat na to, co vlastně ti žáci dělali. Tady máme rychlé naznačení toho, jak vlastně ten smart výukový software online funguje. Takže pilný pan učitel si nechá ověřit svůj Google nebo Microsoft účet a nechá si vlastně smart účet, dostane přidělené ID třídy, což je vlastně číslo, které když pošle dětem, tak děti se mohou přes to číslo, přes určitou stránku připojit učiteli v té cloudové aplikaci Smart Výukový software online. A jakmile učitel pošle informaci do toho cloudu, mají k ní přístup všichni žáci a cokoliv žáci potom vyspracují, tak právě přes ten cloud se zase dostane zpátky panu učiteli. Takže tohle je cesta od pilného pana učitele k veselým studujícím žákům a učícím se. Tak to je jako moje možná trošku naivní představa, ale já si myslím, že snad pro vysvětlení principu to stačí. Současně také vzniká průvodce pro práci ve Smart Výukovém softwaru online na stránkách AVMedia. Vidíte, že tady je opravdu krok po kroku, co dělat, kdyby vám cokoliv uteklo. Vlastně i to ověření toho účtu tady máte popsané. Budou postupně přidávány další a další kroky. Takže to byl průvodce. Jakým způsobem nebo co s těmi aktivitami vlastně budeme teďko moci udělat, tak co by se vám mohlo líbit, že pokud používáte smart notebook v desktopové verzi, tak všechny ty aktivity, které máte vytvořené pomocí tady té ikony aktivity, jo, je to takový ta hlavička toho robotka, tak všechny tyto aktivity můžete nahrát, naimportovat do toho online prostředí. Takže pokud už máte hotové nějaké věci v tomto softwaru v desktopové verzi, tak všechny je můžete dostat do toho online prostředí. Importovat nemusíte pouze soubory ze smart notebooku, importovat můžete také PowerPoint nebo PDF soubory, což si myslím, že se potom hodí třeba pro to rozposílání těch pracovních listů. Pozor ale na to, aktivity, které vytvoříte v tom online prostředí, nelze potom zpětně převádět do té desktopové verze. To editační prostředí pro tvorbu aktivit je,
já jsem sice tak napsala, že je stejné, ono je velmi, velmi podobné. Je tam jenom pár drobností, kterými se budeme lišit v té desktopové a online verzi. Nicméně bych vám ráda řekla, že v té online verzi už v současné době je víc aktivit a více těch kreativních prostředí než v té verzi desktopové. Mluvím tady ještě v té první odrážce o smart účtu. Je to opravdu tak, že ten účet, který vy si necháte ověřit, nebo který už teďko, kdybyste asi většina z vás měla mít ověřený, tak je to ten stejný účet, který potom budeme v té desktopové verzi zadávat tady v tom prostředí menu účet, přihlásit se. A pokud budete mít ten účet opravdu takhle stejný, tak vlastně to bude velmi příjemné pro děti, protože děti budou nastaveny na tu jednu stránku a vy jim budete jako učitel vlastně ovládat, co se jim bude ukazovat a na čem mají zrovna pracovat. Tak, než se pustíme tedy do té vlastní práce, máte pro mě někdo nějaký dotaz? Chcete se zeptat, buď si zapněte mikrofon nebo čepu? Ptát se samozřejmě můžete v průběhu celého webináře a já bych tedy postoupila kousíček dál. Takže pokud jste učitel, tak bych doporučovala pro ten vstup do toho online prostředí stránku suite.smartech.com a žáci potom budou přihlášeni nebo se budou přihlašovat přes hellosmart.com. Pokud jste byli na minulém webináři, tak jste mi dělali žáky a přihlásili jste se ke mně jako učiteli a potom jste odešli ze třídy, vzpomínáte si dveře vlevo nahoře a já jsem z vás ze všech udělala učitele. Takže jakým způsobem můžeme teď pracovat? Kdo nemáte účet, tak jenom sledujte tu sdílenou plochu. Pokud účet máte a chcete pracovat současně se mnou, už tvořit si ty vlastní aktivity, tak samozřejmě můžete jít přes svůj vlastní účet a já se budu snažit co nejvíce komentovat všechno vlastně to, co budeme tady společně dělat, abyste mohli koukat na to vaše prostředí, ale nemuseli jste se dívat na tu moji sdílenou, na tu sdílenou plochu, kterou teď máme přes webinář. Jinak pochopitelně opět vám budu dávat k dispozici záznam, takže se můžete eventuálně podívat potom na to mé sdílení vlastně znova. A ještě tady máte jednu možnost, rozdělit si plochu na dvě části. V jedné části bude ten můj sdílený webinář a v té druhé můžete mít potom nějakou svoji vlastní právě aktivitu s vlastním účtem. Tak, no a my půjdeme na to. Takže půjdeme do, spustím si smart výukový software online. Já ho mám tady pěkně schovaný někde, takže si ho hezky takhle připravím. A já jsem se tady přihlásila už přes ten svůj účet. Dám si prosím na chvilečku pryč chat. Pokud pro jistotu udělám to, že se vám ještě z toho účtu odhlásím. Já právě tím, jak jsem tam přihlášela, tak to tam mám pořád. Takže stránka suite.smartech.com. Objeví se vám tady takovýto obrázek s panem učitelem. A vy, když budete ověřovat ten účet, tak dáte to tlačítko Sign up for free vpravo, tak je nevýrazné. Ale pokud už máte účet hotový, tak dáte Sign in a vás to převede přímo do toho vašeho prostředí, samozřejmě po zvolení vašeho účtu, který jste se přihlásili. Jdu se podívat do chatu, našla jsem tam otázku, jaká aktivita je vhodná, tak abych na konci mohla vidět pořadí žáků. Dnes jsem dělala Monster Quiz, ale potřebuji vidět pořadí dětí, zúčastněných dětí. Jo. Co se týká Monster Quizu, tak tam opravdu neuvidíte to pořadí nebo neuvidíte přesné otázky, kdo kde udělal. Vy vlastně na začátku vidíte rozdělení do týmu a potom vidíte výsledky týmu. Jo, takže to je Monster
expertizy pro podporu týmové práce a pak ještě při review můžete vidět, jak celkově vám celá třída dopadla při odpovídání na jednotlivé otázky. Pro tu aktivitu, na kterou se mě ptáte, byste potřebovala vyloženě spustit hlasovací zařízení. Hlasovací zařízení totiž je potom po ukončení té aktivity možnost exportovat všechny výsledky do souboru Excel, kde uvidíte přesně, které dítě na kterou otázku vám jak odpovědělo. Budete mít spočítaný počet bodů, kde si dítě trefilo do správných odpovědí. Trefilo, to jsem neřekla asi úplně dobře, ale spíš, kde dítě odpovědělo správně, kde neodpovědělo správně. A ještě budete mít taky percentuální úspěch. Ten export, prosím vás, až potom na konci je úplně dole. My se dneska hlasování budeme učit, že všechno vám to ukáže. To je tlačítko, které se vám ukáže až po ukončení hlasování. Takže pokud nemáte připojené děti a neproběhne hlasování, tak vám to tlačítko vlastně vůbec nebudete mít k dispozici. Ale opravdu hlasování je něco, co se dneska naučíme. Takže. Buď jste u sebe na účtu a díváte se na tu úvodní stránku, nebo se díváte tady se mnou na to sdílení, nebo na obojí. Já si zase jenom vypnu chat a my jdeme tady přidávat první z těch aktivit. Mějme tady na té titulní stránce takhle. Na té titulní stránce máme takový zelený obdélník podlouhlý, na kterém je napsáno Add Activities. Je to takový zelený pusík v bílém kolečku. Takže to je tlačítko, které nám vždycky pomůže cokoliv do toho smartfieldového software online přidat. Takže ťukněme prosím na ten zelený obdélníček. Naskočí nám šedivý obdélník a nabídka všeho, co lze do toho smartfieldového software online přidat. Vlevo nahoře máte možnost import resource a pod tím je napsáno notebook, PPT and PDF files. To znamená, že pokud byste klikli na to tlačítko, které je vlevo nahoře, tak se dostanete do stromové struktury vašeho počítače a tam si můžete vybrat nějaký soubor ve smart notebooku v té desktopové verzi, v PowerPointu nebo v PDFku a ten soubor se vám vlastně načte do toho prostředí toho online a otevře se vám v editačním režimu. Nebojte se, zatím asi si nedokážete úplně představit, co to je, ale o editačním režimu se dneska budeme určitě bavit. Takže to je prosím nás tlačítko pro import. My se ale přesuneme na to tlačítko s tou hlavičkou takového toho robotka. Najdete ho v pravém sloupci uprostřed, jo, jsou tam game based activities, jo, game based activities, hezky česky, a klikneme tady na to tlačítko s tou hlavou toho robota. A ukáží se nám aktivity, které jsou k dispozici. Ono se nám jich ukáže takhle 8, ale když byste se přesunuli níže třeba točením kolečka na myši, tak uvidíte, že tam jsou ještě aktivity další. První aktivitu, kterou bych vám ráda ukázala, je aktivita, která vám bude vlastně velmi snadno nabízet doplnění slov do prázdných mezer. Je to aktivita hned v prvním sloupci vlevo nahoře. Jo? Fill in the blanks. Klikněte na ní. Pokud na tu aktivitu kliknete, tak se dostanete přímo do editace té aktivity. To okno, pokud jste někdy něco podobného vyráběli v desktopové verzi, je v podstatě stejné, identické jako v tom smart notebooku jako takovém. Jak funguje tato aktivita? Všimněte si, že vám bliká kurzor v bílém poli. Do tohoto bílého pole můžeme napsat nějaký text, který může mít až 300 znaků. To, kolik už znaků jsme napsali, můžete najít, je to tam takhle měrně jako nečitelně, je to šedivé napsané vlevo pod tím bílým obdáníčkem. Jo, vidíte, že je tam 300
zatím tedy možnost umístění 300 znaků. Napíšeme tedy nějakou větu, ze které potom následně budeme chtít vybírat slova a následně je doplňovat. Je prosím vás jedno, jaký ten text tam dodáte. Nemusíte dodávat text, můžete tam třeba, kdybyste chtěli děti učit psát adresu, můžete tam napsat adresu, aby děti rozpoznaly, jaký je rozdíl mezi směrovacím číslem a číslem popisu třeba. Ale já tam dokonce dávám příklady. Musíte si jenom dávat pozor na to, až budete potom vyjímat ta slova, která budete chtít doplňovat, abyste tam měli třeba stejná čísla nebo stejná slova. Takže zkusíme si napsat nějaký text. Klidně si můžete připsat nějaký text, který nebo příklady, nebo příklady, které by se hodily vám přímo do výuky. Já tady zkusím napsat znění třeba Pythagorovy věty. Pokud byste měli nějaký text někde připravený, můžete pomocí počítačové schránky kopírovat, vložit, jo? Ctrl-C, Ctrl-V, funguje to také. Teď si všimněte, že dole pod tím obdelníček mám tam ještě možnost napsat 198 znaků. Jo? Takže zatím mohla bych ještě ten text dělat zhruba dvakrát delší, ale zase nepočítejte s tím, že tam můžete vkládat nějaké dlouhé články, to určitě ne. Takže tři asi takto dlouhé věty jsou v pohodě. Máme tedy připravený text a já bych vás teď poprosila, abyste se soustředili na to, co máte vpravo od toho bílého obdélníku. Tam máte totiž takové tři možnosti, jakým způsobem byste chtěli tu aktivitu kontrolovat. Primárně je zaškrtnutý ta první možnost. Ono se vás to tam ptá, jestli chcete zkontrolovat. Až po vyzvání otázku, až vlastně bude všechno hotové, tak dostanete otázku a dojde k vyhodnocení. Jo, tak to je jedna z možností. Ta prostřední možnost, víme, že když něco instantního, je to hned hotové, takže to znamená, že každá ta akce žáka by byla okamžitou odpovědí. Reaguje to tak, že když přitáhnete slovo na špatné místo, tak vám to slovo odskočí zpátky a musíte ho přesunout jedině na to místo správné, protože jedině v tom případě to slovo zůstává. A pokud byste to nechtěli kontrolovat vůbec a chtěli byste jenom komunikovat, tak byste museli čuknout vlastně do toho posledního kolečka. Tak, přesuneme se ještě níž. Jak máme zase ten bílý obdélník, tak my už víme, že vlevo máme počet znaků, které ještě můžeme umístit jo, pod tím obdélníkem a vpravo si všimněte, je napsáno 10, velikém mining, to znamená, můžeme vyjmout až 10 bloků, až 10 těch doplnění v tom textu nebo v těch příkladech může být. A teď se naučíme, jak tedy vyjmout ta slova. Dole máme taková dvě tlačítka, jedno je edit text a to je to prostředí, ve kterém jsme teď. A to definování bloků je hned vedle, jo? Takže ťukneme hned na to vedle. A ono to sice vypadá, že se vůbec nic nestalo, ale pokud teďko kliknete třeba na nějaké slovo v tom textu, který jste si připravili, tak to slovo se vám označí takovým speciálním způsobem a je v takovém obdelníčku s kulatými rohy, ale má po stranách takové nožičky s kuličkama. A vy, když za ty kuličky v podstatě budete tahat, tak tím pádem můžete rozšířit tu oblast toho vyjmutí z toho textu, potom tu aktivitu, o třeba další slovo nebo sousloví, můžete dokonce skončit třeba i uprostřed slova, že nemusíte vyjmout úplně slovo, to znamená, že si můžete hrát třeba s předponami, jo, příponami a slovním základem se vším možným. Tak, jak jsem říkala, můžete označit až 10 těch různých slov. A
já je takhle nějaká teda vyberu. A zase vpravo dole, jak byl původně, že si můžeme dát těch 10 různých vyjmutí, tak tentokrát jich můžeme udělat 5. Pokud jste hotovi a spokojeni se svou prací, tak můžeme pokračovat next. Jenom ještě prosím vás, kdybyste se vrátili zpátky do té editace textu, tak podívejte se, že přece jenom ten text malinka to se změnil. Že přece jenom je vidět, že už bylo určeno, byla určena ta výjimka slova. Ale můžete klidně, kdybyste třeba udělali překlep nebo nějakou chybku, chtějí něco změnit, tak určitě můžete s tím textem pracovat. Ale prosím vás, je potřeba dát tedy edit text. Jo? Protože ta druhá verze, to je to definování těch bloků. Pokud jste tedy definitivně hotovi, tak vpravo dole je tlačítko Next. Nabídnou se vám prostředí, grafická prostředí, která už jsou předpřipravená a vy si můžete zvolit, jestli chcete mít téma příšerek nebo vědy, nebo chcete být pod vodou. A pokud byste byli třeba z vyšší školy, ještě byste tam žádné rybičky, kytičky nebo něco takového, tak tady máte prosté jednobarevné prostředí, které samozřejmě můžete také použít. No, já se omlouvám, já mám to Next aktivní, nevíte proč? Že ho nemáte aktivní? Mhm. Tím, že jste nedokončila třeba výběr, anebo jste vybrala jenom jedno slovo. Aha, tak to se stalo, ano. Děkuju. Ano, jo, prosím. Ono totiž, když vyberete jenom jedno jediné slovo, tak ta aktivita nemá na výběr, jo, nemůže, prostě jedno slovo dám jenom na jedno místo a ona vlastně nemůže fungovat. Takže teprve, když označíte alespoň dvě slova, tak pak to tlačítko Next už bude funkční. Tak, takže vybereme si prostředí, já jsem si dala třeba tady pod vodou a můžeme tu aktivitu ukončit, finish, pravo dole, finish. Je potřeba si prosím vás uvědomit, že se pohybujeme v cloudu, že jsme ve webovém prostředí. Takže se nebojte toho, když ta aktivita se bude vytvářet trošičku déle, než když třeba jenom ukládáte nějaký soubor na svém počítači. Tak, aktivita je vytvořena. Co teď můžete udělat? Můžete jít zpátky a podívat, udělat nějakou změnu, protože třeba se vám stane, že přece jenom něco rozmyslíte, chcete jít dál. Takže v tom případě byste volili edit, a dostali byste se úplně do toho stejného prostředí, ve kterém jste před chvíličkou byli. Nebo si chcete tu aktivitu nejdříve jenom prohlédnout, jo? Bez nějakého spouštění dalším a tak dále. Tak jo, tak si tu aktivitu prohlédnout. Já si malinka to utlumím zvuk, protože mi jde, ty aktivity jsou často spojené s nějakým zvukovým doprovodem. Jo? A můžeme si teď vyzkoušet, co se bude dít. Takže doplním si slovo, jo? A teď doplním a zatím se mi daří. Jo, pardon, já jsem si asi nedala to instantly. Takže, protože jsem si nepřepla na to, že to chci okamžitě kontrolovat, tak já si dám tady to zkontrolování až na konec. No a vidíte, že jsem měla dobře jenom jednu jedinou aktivitu. Což teda se mi nelíbí a já to chci přesně změnit na to, na tu každou okamžitou odpověď. Všimněte si, že takhle vpravo nahoře, pardon, nejdříve, úplně nahoře je modrý proužek. A vpravo nahoře v tom modrém proužku je křížek pro zavření, jo, v bílém kolečku. Takže já teď na něj čuknu. A protože jsem si teda při tom prohlížení uvědomila, že já vlastně tu aktivitu chci změnit, tak dám tady to edit. Vidíte, že už jsem zase v tom prostředí, ve kterém jsme byli před chvílečkou. A jak mám vpravo ty tři možnosti pro kontrolu, tak já si dám tu prostřední, tu okamžitou možnost. To znamená, že udělám akci a chci okamžitou reakci. Dám si tedy next. Klidně si zvolím jiné prostředí. Prostě rybičky jsem okoukala, chci něco jiného, tak já si zvolím třeba tu vědu. Dáme finish a znova preview pro okouknutí vlastně. Tak, mám jiné prostředí, jo, a teď začnu dávat. A teď se podívejte, já jsem vlastně opravdu udělala chybu a okamžitě mi bylo to slovo vráceno. Vidíte, jak ho prostě dám na špatné místo, tak to slovo je vráceno a jenom tam, kam patří, tam je přijato a je tam okamžitě zatržíko, že teda opravdu jste to udělali dobře. Jo?
Pokud byste chtěli zase znova do prohlídat, je to znova si to prohlídnout a jenom prohlídnout, jo? Že nic se nezměje, prostě zůstane to vyplněné a podíváme se na to. A reset vám udělá to, že vám tu aktivitu načnete znovu, resetuje. A co je taky hezké, že ty části, ta vymutá slova, nebudou stále na stejném místě. Takže tady je review a vidíte, že si můžete tady prohlédnout výsledek. A teďko tady není ten reset, ale vy ho máte vlevo v takovém černém proužku, je tam hvězdička a taková zlomená šipka a ta vám tu aktivitu bude také resetovat. A když ji budete ťukat reset, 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 tak vidíte, že to rozmístění těch vymutých slov se opravdu mění. Pardon, mluvím už dneska čtvrtou hodinu a jak nejsem ve škole, tak mě to malinka to už na ten hlas zapůsobil. Tak, nicméně už víme, že ukončit tady to prohlížení můžeme pomocí toho křížku vpravo nahoře. Pardon. A teď vám začnu vysvětlovat, že se nepohybujeme teďko, jo, v tom prostředí, ve kterém jsme. Aktivitu máme hotovou, takže se nepohybujeme v editaci přímo ve možnostech změny té aktivity, ale v editaci toho webového prostředí. Takže soustředíme se teďko na modrý proužek, který máme nahoře a na jeho levou část. Tam můžete vidět takové tři prvky. Finish Edition, to je v okamžiku, kdy budete chtít ukončit tady tu webovou editaci. Pak je tam Untitled, to znamená, že nemáme tu naši aktivitu pojmenovou. Pojďme si ji pojmenovat. My jsme tam měli třeba Pythagorovou větu, tak já ji třeba nazvu jako Pythovo, jako že Pythagorova věta. Vpravo si všimněte, že je napsáno saving, to znamená, že se ukládá ta aktivita a když je uložena, tak máte napsáno saved. Jenom taková osobní zkušenost, prosím vás, neodcházejte z této editace, když tam máte to ukládání, když je tam ta koncovka ing, jo, tak neodcházejte, protože to znamená, že opravdu v tom cloudu ta aktivita se teprve ukládá. A já mám takovou zkušenost, že jsem byla vešla, a ještě, když to bylo v průběhu ukládání, tak jsem dala ten finish vlevo, no a ta aktivita se mi neuložila tak, jak jsem si přála. Takže teprve, až když máme teda saved, jakože uloženo, hotovo, tak pak teprve se můžeme vrátit do takového toho hlavního rozcestníku toho našeho online softwaru. Takže pojďme, pokud máme hotovo, kliknout na finish edition. Vlevo nahoře, takový zapršítko. Okamžitě dochází k tomu, že je vytvořena ta aktivita, kterou jsme vlastně udělali. A já bych vám teď chtěla ukázat, jak tu hotovou aktivitu, kterou máme v tom Smart Výukovém softwaru online, spustíme dětem. Když najdete myškou na tu aktivitu, tak se vám ukáží dvě tlačítka, Start a Edit. Ten edit znamená, že se zase dostaneme zpátky do té editace ve webovém prostředí a kdykoliv můžete cokoliv změnit. No a když čukneme na start, pokud máte dotykové zařízení, tak když čuknete v oblasti toho obrázku, tak můžete normálně spouštět kliknutím kamkoliv do toho obrázku. Tak já vidím, že tady mám někoho přihlášeného, milí. Takže jestli je to někdo z vás, to já nevím z tomhle okamžiku, tak jsem vám vlastně spustila tu aktivitu, kterou jsem teď vytvořila. Já ji tedy jenom kliknu na start, pokud se někdo díváte na moje sdílení a vidíte, že tady přesně ta aktivita je k dispozici. Pokud byste chtěli to dětem dát nazdílet, ale prosím vás, teď mluvím v době, kdy je budete mít ve třídě, tak vlevo nahoře máte takový domeček, to jsou panáčci, a když čuknete na ty panáčky, tak potom vpravo nahoře je taková šikmá šipka. A vy můžete vygenerovat tou šipkou takovou zajímavou stránku, kde vlastně budou mít děti napsáno, jakou stránku mají zvolit pro přihlášení. A to je ta stránka hellosmart.com, o které jsme se tady povídali.
No a potom je tam přidané i vaše ID. Samozřejmě teď se tam, pokud se díváte na scénu, tak je tam moje. Pokud se díváte k sobě, tak je tam vaše ID, na váš, jo? Pokud se díváte na váš účet. Ráda bych vás upozornila ještě na takovou jednu věc. Pokud pod tím domečkem ťukneme ještě jednou na ty přihlášené účastníky, jo? Na ty děti, tak tam o trošičku níže můžete vidět, je to takové přepínátko. Je tam napsáno teacher jako učitel a student jako žák. Pokud máte podsvícené, modře podsvícené teacher, tak to bude znamenat, že vlastně děti se mohou koukat jenom na tu stránku, kterou má aktuální učitel. Pokud byste ale ťukli na to student a měli jste soubor s více stránkami, tak ty děti by se potom po těch stránkách mohly přesouvat individuálně a mohly by pracovat svým vlastním tempem. Jo? Takže to jenom, abyste věděli, že to je taková zajímavá věc. Takže tlačítko teacher donutíte všechny žáky, všechny studenty, aby se dívali pouze na stránku, kterou máte aktuálně vy. A student znamená, že děti se mohou překlapávat, pokud budete mít více stránek v tom souboru, tak levo dole je práce s stránkami, jo? Tak tam by mohli si pracovat svým vlastním tempem. Tak, to by bylo tedy k této aktivitě a my ji ukončíme a půjdeme do domečku. Půjdeme na ten hlavní rozcestník. A pojďme na další aktivity. Já si myslím, že když už jsme zvládli takhle tuhle studijnu, tak potom ty další budou pro nás už mnohem, mnohem snazší a naučíme se je výrazně rychleji. Takže jsme na té titulní stránce, na tom hlavním rozcestníku. Zeleným tlačítkem budeme přidávat aktivitu. Pojďme tedy ťuknout na to zelené tlačítko. Protože se chceme zatím věnovat jenom těm předpřipraveným aktivitám, tak volíme vpravo uprostřed je ta hlavička robotka, takže Game-Based Activities. A zkusíme další aktivitu a to bude třeba přetáčení kartiček. Jo? Takže vpravo nahoře je aktivita, která bude vlastně přetáčet kartičky a budeme mít různé informace na těch stranách těch kartiček. Jsme teď v situaci, kdy tedy budeme vyplňovat něco, co bude na stran, jakoby ta kartička, když je, tak bude, je to ta strana, která bude viditelná. Jo? Ty kartičky můžete si tady psát text, který máte hotový, nějaký předpřipravený. Já prosím, pojďme zkusit třeba sčítání, jo? Jenom. A nebojte se, nebudeme sčítat komplexní čísla. Opravdu začnu hezky polehoučku, jo? Vidíte, tak. A dám si sem třeba několik příkladů. Jo. A opravdu jenom, já nechci vám právě dělat nic složitého, ale myslím si, že je to zbytečné. Třeba takhle. Jo? Máme tedy připravených pár příkladů. Možná jste si všimli, že tady máme vždycky na každém tom řádku, kde jsme si psali ty možnosti, tak je takový domeček jako s takovýma dvěma trojúhelníčka, to jsou jakože hory. Tady jste byl pro obrázek. Pokud byste si klikli na tuto ikonu, tak se dostanete do stromové struktury vašeho počítače, kde si můžete vybrat, jaký obrázek na tu kartičku chcete umístit. Takže například, kdybyste měli třeba strom a jeho plot, tak byste třeba tady si dali třeba obrázek jabloně a na druhé straně by bylo jablíčko. Tady vlevo by byl jírovec, tam by byl kaštan. A tak dále, tak dále. Takže můžete jít do obrázku a nebo to můžete střídat. Někde můžete mít text, jinde můžete mít obrázek. To znamená, můžete si načíst třeba fotografie nebo podobizny nějakých třeba známých lidí a z druhé strany můžete mít jejich jména. Jo? Takže je na vás, jak vlastně tady tu aktivitu uchopíte. Nebo třeba pro jazykáře z jedné strany české slovíčko, z druhé strany anglické slovíčko. No a protože zrovna pro ty jazyky by se nám to mohlo hodit obou straně, tak když se podíváte vpravo nahoře, je taková modrá šipka, jakoby posunutá, já nejsou úplně na sebou. Jedna ukazuje doleva doprava, tak ty by vám prohodily
ty dva sloupce. Prosím vás, jestli vás můžu poprosit, jak je tam ta popelnice modrá, na tu si radši neťukejte, protože tím si vyčistíte úplně celou aktivitu. No? Tak, pokud máme předpřipraveno, tak šup, dáme next. A zase můžeme si zvolit nějaké prostředí. Buď nějaké designované, a nebo simple, jednoduché. Tak já dám tentokrát třeba příšerky, dám finish. Zase jsme v tom webovém rozhraní, je potřeba vytvoření aktivity z těch chvíličků počkat. Tak, během pár okamžiků už se dostaneme tam, kam potřebujeme. Jo? A zase, vidíte, můžeme zpátky do editace, můžeme si aktivitu prohlédnout. My si teď budeme věřit, že jsme všechno zvládli, jsme v editaci v tom webovém prostředí, soustředíme se do modrého řádku vlevo nahoru, kde máme tedy tu naši aktivitu nepojmenovanou, takže pojďme si pojmenovat a já jsem tam měla třeba procvičené sčítání, takže dám sčítání, vidím vedle tu koncovku ink, že se mi to tady ukládá, pak vidím koncovku ed, jako save, tam uloženo a můžeme ukončit editaci. Takže tlačítko vlevo to zatrží, to finish. Aktivita se nám hezky už načítá a je hotová. Takže já, když teď na ní kliknu, opět jim přistupnit všem mým přihlášeným žákům a když ji odstartuju, tak vidíte, že ta aktivita je tady připravena. Takže mám 1 plus 2, ťuknu, 3. 1 plus 1 jsou 2, 1 plus 4, 5. A když to máte takhle už hotové, tak se vám jenom chtěla říci, že vy s tou aktivitou pak můžete pracovat dál. Například můžete nechat děti seřadit takhle ty výsledky, třeba od nejmenšího do největšího, to mě můžete dělat. Kdybyste měli třeba nějaké složitější věci, tak pak můžete pomoct třeba rozdělit na čísla dělitelná dvěma ostatní, jo, nebo ne, teď mě napadá prvo číslo, ale tady já nemám číslo složené vůbec zrovna k dispozici. Takže je potom vás, jakým způsobem, jo, byste chtěli s těmi kartičkami potom pracovat třeba ještě taky zpětně. Jo, že není ta aktivita jenom o tom, že ťukám na kartičky a ty se tam otáčejí, ale že potom třeba i s tou druhou stranou nebo i s tou druhou můžete pracovat dál. Záleží na tom, jak se vám to zase bude hodit. Tak. Máme tady hotovou druhou aktivitu a já se zase vrátím do toho úvodního rozcestníku přes ten domeček. Takže ťuknu na domeček a jsem zase zpátky. Znova připomíná, jo, vidím chat, jdu do chatu. Ano, ano, ano. Ano, do obrázky. Jestli se dá u hry vypnout zvuk, když jste v desktopové verzi, tak ano, ve webové verzi musíte ubrat zvuk na počítači. Vidím, že už vám lítají myšlenky hlavou, hřeben, vlasy. Určitě asociace skvělý. Jo, na tu hudbu. Jestli by šel udělat text obrázky, které by se vejmuly, tak tudy cesta nevede. Ale bohužel ta první aktivita, kterou jsme dělali, ta funguje opravdu jenom na text, takže není možné doplňovat obrázky. Tam potom, kdyby se takovou aktivitu chtěla, tak to bychom museli, jestli máte desktopovou verzi, tam to vytvořit D a aktivita se jmenuje tvůrce cvičení. Tam se pak může pracovat i s obrázky, ale to není jakoby aktivita jako nebo z těch, které děláme dneska, to je doplně tvůrce cvičení. Jo, to tak. Co se týká angličtiny, tak prosím vás, jo, musíte, jak si uvědomit, že ten software opravdu jako v angličtině funguje, desktopová verze je v češtině, když byste si nechali tu stránku nějakým způsobem, kdybyste si tu stránku nechali nějakým způsobem přeložit, tak ona se vám částečně přeloží, to je funkce webových prohlížečů. Takže to je ta angličtina. Pokud byste někdy se pohybovali v té desktopové verzi, tak můžu vám říct, že já to teď komentuju jenom proto, že to říkám vám nahlas,
ale jinak už vlastně člověk to dělá automaticky, už si ani nečtu, co tam kde je, ale jako rozhodně nejsi žádný velký angličtinář, to určitě ne. Tak, snad jsem prošla všechno zpátky. Tak. Omlouvám se, že jsem se na chat nepodívala nějakou další dobu, budu se snažit to eventuálně napravit, i když tam čeká posledních 15 minut, takže nám to strašně rychle utíká. Pojďme si tedy přidat další aktivitu. Opět budeme chtít přidat nějakého toho robotka. A zkusíme, jaká aktivita by se vám třeba mohla líbit, tak je třeba Texeso. No, můžeme zkusit Texeso. To je, prosím vás, aktivita, která je v pravém sloupci třetí zhora, memory match. Jo, memory match. Čukneme na tu aktivitu a už jsme zase vevnitř. Ty aktivity zase můžeme je nadepsat, abychom věděli, co v ní budeme mít. Jsou to jako ty nadepsané kategorie. My jsme před chvilkou procvičovali sčítání, tak můžeme zkusit odčítání. V každém případě já zase budu mít na jedné straně toho Pexesa, nebo té dvojici Pexesové budu mít příklad a v druhé budu mít nějaký výsledek. A jak jsem říkala, zkusíme třeba nějaké odčítání, no? Takže budeme mít třeba 5 - 2, jsou 3. A prosím vás, je ale důležité, vždycky, když takhle zadáváme tu aktivitu, tak ji musíte správně vyplnit. Jo? Musí být řádky, které mají správný příklad a jeho výsledek v jedné linii. Tak zkusíme ještě další. A dávejte si prosím tak ještě pozor, abyste neměli stejné výsledky, protože pak bychom nevěděli, který výsledek je ke kterému příkladu a došlo by samozřejmě k nějaké eventuální chybě. Tak zkusím ještě jednu aktivitu, jeden příklad, abych tady právě neudělala tu chybku, tak třeba takhle a takhle. Tak. Pokud budeme mít zase připravené ty dvojice do Excesa, finish. Tentokrát, prosím vás, není více nějakých kreativních grafických prostředí. To prostředí je vytvořené jen jedno, proto se mi ta aktivita začala vlastně okamžitě tvořit. A můžeme se třeba tentokrát podívat na preview, to znamená jenom se podívat, jak ta aktivita bude vypadat. Dokonce, kdyby třeba jste byli i ve třídě, můžete to dát pro 2 hráče, to znamená, že hráči sedí vedle sebe v lavici a hrají spolu. Když budeme chtít jednoho, tak dáme jen jednoho hráče, takže budeme dávat příklad a výsledek sobě. Takže příklad 6 - 4 a 5 - 2, tak to nevychází, co mám tady, 2, 6 - 4 bylo 2. Výborně, má první dvojici, tak, teď tady mám 7 - 3, jsou 4, výborně, trefila jsem se, a to byla prosím nás náhoda, a pak tady mám poslední dvojici, jo, a vidíte, výborně, hra je u konce, máme tady gratulaci a zvířátka si zatančí výsledný tanec. Když se podíváme na výsledky, dáme review. A mně se tady třeba na tom Pexesu opravdu líbí to, že vlastně dostaneme rekapitulaci té aktivity, kterou jsme měli vlastně k dispozici. A zase, co v tom Pexesu budete dávat dohromady, opravdu záleží vyloženě na vás. Když chceme to prohlížení aktivity ukončit, připomínám vpravo nahoře křížek, editací se dostanete zpátky do editace a i třeba do toho Pexesa vidíte zase jsou symboly pro obrázky, takže opět můžete vkládat i obrázky. Důležité, prosím vás, je, abyste ty obrázky měli někde uložené. To znamená, že schránkou nešlo mi to. Jo, nevím, jestli třeba někdy nějakou aktualizaci to nepůjde, ale přes schránku obrázkami vkládat nešly. Takže prosím vás, obrázky si ukládejte a načítejte je tedy z nějakého toho uložení ve vašem počítači. Já dám znova ukončení aktivity. Přejmenujeme si, protože jsme tedy zkoušeli odčítání, takže zkoušíme odčítání, ukončujeme tu editaci a vidíte, Pexeso mám vytvořené. Takže, jak vidíte, během pár okamžiků jsme si tady připravili 3 různé aktivity. Pojďme na další.
tam se ten náš čas opravdu nachyluje. Já jsem teď ťukla zase na ten zelený obdelník, na to přidání, opět ťuknu na hlavičku toho robotka a jenom vám třeba rychleji vysvětlím, jakým způsobem fungují další z těch aktivit a půjdeme na to hlasování. Ten čas nám opravdu utíká. Takže game show je vlastně hra, něco okolo štěstí a podávají se otázky jedné skupině, druhé skupině. To je taková věc, když třeba státe rostlinu, to bude taková ten obrázek, který tady je. A rostlina má kořen a stonek, listy, květ. Tak vy můžete k těm kořenům přidat návěští, do kterého napíšete kořen. A další, jo, a to samé ke stonku nebo k listu. A když to aktivitu spustíte, tak tam ty názvy nebudou, ale budou tam jen takové otazníčky. A když si to dítě ťukne ten otazníček, no tak mu tam vyleze to, co víš, kořen, list, jo, stonek a tak dále. Obrázek můžete dávat jakýkoliv vlastní obrázek. To znamená, já jsem řekla teď rostlinu, ale vy třeba říká, že jo, vzpomenu na svoji noční můru předložky. Takže vy tam můžete třeba vložit obrázek nějakého pokoje a budete se ptát, jaká je poloha třeba lampy vůči květině, oknu, posteli, čemukoliv, jo? A budete tam i takhle procvičované předložky. Aktivita, která je pod tím, to bylo, že to bylo to Pexiso, když půjdeme ještě kousíček níž, jo? Zůstaňme v tom pravém sloupci. Tak Rank Order je vlastně uspořádání podle velikosti. To znamená, můžete uspořádat čísla, můžete uspořádat nějaké časové intervaly, myslím tím dny v týdnu, měsíce v roce. Jo? Můžete nějak jednoduše popsat třeba nějaké historické události a zřadit je od těch, které se staly jsou nejstarší a nejmladší. Můžete tam dát třeba vývojová stadia buňky, jo? A tak dále. Takže určování pořadí. A úplně dole ten super sort, až to jsou hezký česky, tak to vám bude rozdělovat všechny prvky, které budete mít umístěny na dvě části. To znamená, můžete rozdělovat čísla na čísla složená, na čísla a na prvočísla. Můžete prvky rozdělovat na kovy a nekovy. Můžete nějaké zase obrázky rozdělovat jako přírodu na živou, neživou. Jo? Tak třeba to nás to je všechno ono. Pojďme se teď přesunout do toho soudce vlevo. Game show už jsme si říkali a ta aktivita, která je pod tím, je taky taková zajímavá. Ta vám totiž rozhodí zase to, co si vyplníte na dvě množiny prvků. Vy z těch množin vždycky z jedné a z druhé budete vybírat dvojice. Takže zase budete k sobě dávat nějaké dvojice. Monster Quiz, to je ta soutěž, kterou jsme si ukazovali vlastně minule, kdo jste mi byl na tom prvním webináři. A Speed Up je aktivita zrychlení v češtině. A to si představte tak, že je ovál a po oválu jezdí vybrané zvířátko v autíčku. A v té aktivitě jsou zase vloženy nějaké otázky, něco podobného, jako třeba bylo v tom Monster Quizu. A vy budete, nebo vždycky ta zvířátka v autíčku popojedou, ukáže se otázka a zúčastněné děti odpovídají a vybírají z té nabídky otázky jednu ze čtyř možností. A je možné, že jeden z nich to vyhodnotí správně a ten druhý špatně. To znamená, že zvířátko se správnou odpovědí nabere rychlost a ujíždí po oválu dál. Zvířátko, které si vybralo špatnou odpověď, dostane smyk a je spožděné. Jo? Můžou hrát až 4 hráči současně. No a samozřejmě cílem je přijet do cíle jako první. Jo? To znamená tedy odpovídat na otázky správně. Team Quiz je podobný, jako je Monster Quiz. Ale
já bych teďko nechtěla žádnou z těchto aktivit. To znamená, že já odejdu buď kliknutím křížkem vpravo nahoru nebo návratem na šipku vlevo nahoře a zvolím si aktivitu, která je úplně uprostřed. To je ta response. Jo? Tak, takové bílé zatržítko ve žlutém poli, uprostřed. Na to ťuknete a dostaneme nabídku otázek, které existují. Jdu rychle do chatu. Jo. Výborně, tak tam se zatím reakce na to, co děláte s dětmi, tak mám dost, já zase ten chat chvilečku dám pryč. Tak, to jsou tedy typy otázek, které můžete vložit do hlasování. Kdo byl minule, tak do Monster Quizu můžete dávat jenom výběr jedna správná odpověď, to je to multiple choice. A tu stejnou, ty stejné otázky se dávají i do toho zrychlení, jo, do toho speeda, co jsme měli po to jezdění po ovále. True or false, pravda, pravda. To je taky typ otázky, který může být i v Monster Quizu. A všechny ostatní otázky jsou navíc. To znamená, multiple answer je více správných odpovědí. Jak jako mám z praxe vyhledováno, tohle typ otázek, které děti úplně strašně nejvíc nemají rády. Dokonce bych řekla, že přímo tento typ otázek nesnášejí. Další otázka je na názor. To znamená, že může být zarazena, ale nebude hodnocena body a nebude vyhodnocena z hlediska úspěšnosti nebo neúspěšnosti testu. A ta poslední, to je krátká odpověď. A to je odpověď, kdy vám děti mohou odpovědět nějakým textem. Ale pozor, ten text může být i číslo. Takže vám děti vlastně mohou počítat příklady. A ne, že vy jim budete dávat jenom nějakou nabídku, ze které si budou vybírat, ale přímo vám mohou odpovídat číslem. Pojďme si tedy ten test nějakým způsobem udělat. Takže výběr jedné z možností. Takže já dám třeba, jaké je roční období, jo? Teď. Míněno. Já říkám, zase budu dávat jenom velmi jednoduché věci a hlavně musíme si trošičku pospíšit. Takže já tady mám jaro. Léto, zim a zima. A nesmíme zapomenout, aby vždycky bylo správně zatržené, aby byla správně zatržena odpověď. Takže teď opravdu máme jaro, necháme tam jaro. Pravo nahoře je add question, takže jdeme a do, přidáme. A vlevo je rozbalovací nabídka a já dám teď pravda, nepravda. Jo? Takže můžeme zase zadat nějakou otázku nebo větu a děti rozhodují, jestli to je pravda nebo nepravda. Pochopitelně prosím vás můžeme zase zadávat nějaké příklady, tak já zase půjdu do něčeho jenom velmi primitivního a napíšu tam, že 1 plus 1 je 3 a děti musí rozhodnout, že to pravda není. Všimněte si, opět vpravo můžete tahat otázky, teda můžete tahat obrázky, které mohou být součástí té otázky. No. Vpravo nahoře přidáváme otázku, vlevo nahoře vybíráme nějakou odpověď. Takže teď by bylo více těch správných odpovědí, takže byste mohli třeba napsat jména, manželek Karla čtvrtého, jo, třeba. A teď byste tam dali. Tak první, jak to, on to měl Blanka, Zovalová, že jo, pak byla, nevím, jestli je to přesně, je ta Anna Falcka. A teď já tam samozřejmě, jo, ještě tam třeba napíšu Eliška. Teď tam napíšu něco úplně mimo, já tam napíšu se jméno, jo. A teď vy musíte zatrhnout všechny, které jsou správný. Jo, takže vidíte, že jako více správných odpovědí. Prostě, když jsem dělala chybu, tak se to omlouvám. Přece jenom v dějepise nejsem tolik akovaná. Přidáme si další odpověď. Jo? To je, dáme na tu krátkou odpověď. A já se budu mít otázku na to, jaké je, jen napíšu to zkratkou, hlavní město České republiky. Jo? A teď vám musíte dotyčný napsat. Já si zatrhnu tady tu odpověď, kdy já vlastně můžu napsat až 4 možnosti, co ty děti mohou tak. Samozřejmě mohou napsat Praha,
s velkým P, jak je znám, napíšou to Prahu s malým P. Nějaké slovo s diakritikou, tak ho tam napíšu s diakritikou, bez diakritiky. Prostě můžu napsat čtyři různé správné odpovědi. Tak. Teď už máme to hlasování připravené a dáme next. Vidíte, že všechny ty odpovědi jsou tady hotové. Když budete chtít, můžete nějakým způsobem pojmenovat to vaše hlasování, nebo můžete přidat instrukce dětem. Já tam většinou píšu, čtěte si pečlivě zadání. Pokud byste se chtěli vracet do těch otázek, tak samozřejmě preview vás vrátí zpátky. Taky, co by se vám mohlo líbit, je to, že můžete si takhle rychle jenom taháním za ty tečky vepředu si můžete změnit pořadí těch otázek. Pokud jste spokojeni, dáme finish, aktivita se vytváří a může tedy dojít k tomu hlasování. Bohužel ale, co je teda pravda, že já vám neukážu, je to, že pokud ta aktivita neproběhne, tak já vlastně ty výsledky tam nikde nevidím. To byste se mi musel někdo přihlásit jako já a tu aktivitu bychom museli udělat. Pokud byste to někdo chtěl udělat, tak se mi přihlaste přes hellosmart.com a moje ID je 9881. Ale já ještě teďko tu aktivitu dokončím. To jsme měli třeba pokusné hlasování, já také přepíšu. Vidíte, že dochází k ukládání, chvilku počkám, jakmile mám uloženo, tak přes finish dávám ukončení a můžu kliknout a tu aktivitu spustit. No a jak říkám, kdybyste se mi někdo teďko přihlásil, já tu aktivitu jinak nespustím, takže já vím, že čas se nám prostě nachýlil, ale přesto mám tady statečné Markétu a Mili, já vám moc krát děkuji. Nechci vás zdržovat, ale pokud ještě mi chvilku zůstanete, tak já vám ukážu, jak vlastně ta aktivita vypadá. Takže klidně se mi prosím hlaste další hellosmart.com a ID 9881 a já už vám tu aktivitu můžu odstartovat. A tak, jak jsme si ji vyplnili, tak vy budete určitě odpovědi vědět. Takže buďte tak hodní a odpověď mi. Doufám, že jsem nastavila všechno správně, kdyby náhodou ne, omlouvám se, ale máme to jenom takhle jakoby na zkoušku. Velmi rychle mi odpovídáte, to mám radost. Dokonce, co bych mohla udělat, je v průběhu, je vpravo dole takové tlačítko Show Questions, takže já se můžu podívat na každou jednu otázku, do jaké míry už je zodpovězena. Takže já vidím, že první otázku mám z 80% splněnou, druhou taky, na třetí jste mi něco napsali, jo? Takže v podstatě vidím, jak úspěšní jste byli v celém tom hlasování. Zdá se, že někdo se nepřihlásil, ale neodhlasoval, jo? A někdo je tady dvakrát. Aha, tak to bude ono, to vůbec nevadí. Já tu aktivitu okamžitě takhle můžu vlastně teď ukončit, nevadí, že tam to proběhlo. A dívejte se, vlevo dole je napsáno running, anebo je end activity. Running znamená, že ta aktivita teď běží, zdá se, že pátý přihlášený se nám teď do toho odpovídání pustil, takže nám to kolečko nabíhá dál a máte všichni všechno odpovězeno. A já tedy teď můžu tu aktivitu ukončit, jo? Vlevo dole end activity. Ukončuji. Ještě jednou potvrdím, že opravdu chci ukončit. Vidím, že všichni jste všechno odpověděli, všichni viděli kliknutím, vlevo je takové ozubené kolo. Tak já tam vidím, kdo mi na co odpovídal a můžu to i vypnout. A teď si můžete prohlédnout, jak vlastně dopadly ty odpovědi v celé té třídě. Vpravo nahoře potom máte také drobný jako koláčový graf. Když tak. Jo? Myslím si, že není úplně. Jo. Že když na to čeknete, můžete mít tady to znázornění odpovědi na tu danou otázku, jo, grafu. Buď tedy koláčovém nebo takhle v tom sloupcovém. Tak, ale vás velmi zajímaly ty výsledky. A teď se podívejte, opravdu vpravo dole je export results.
Takže a export je do toho Excel. Takže já dám teď ten export. Vidíte, že se mi otevřela stromová struktura mého počítače. Tady mám přímo nabídnuto zrovna tu stránku, kam jsem ukládala naposled, což je složka pro náš webinář. Já to dám uložit. Vidíte, aktivitu už mám uloženou, dám ji otevřít. To je uložená tam, kam jsem v počítači si řekla. A tady mám k dispozici Excelovskou tabulku, já to malinko to zvětším a vidím přesně, kdo mi odpověděl na jakou otázku co. Jo? A mimo jiné třeba tady je Praha tečka. Jo? Takže vidíte, že ta tečka na konci už nám způsobila to, že ta odpověď nebyla uznaná jako správná. Co obvykle dělám, je to, že vkládám do toho Excelu buňky, tady napíšu známky, tady jenom, protože oni mi to vloží jako procenta, tak udělám to, že si změním formát buněk na číslo a dám známky. Jo? Jednička, jo, tady bych dala dvojku, tady by byla trojka, tady by byla jednička, tady by byla dvojka. Jo? Ale vy samozřejmě všichni byste dostali jedničku, protože jste byli úžasně, krásně jste spolupracovali. Co by se vám ještě také mohlo líbit? Všimněte si, že ten Excelovský soubor má dvě záložky. Ta záložka vpravo nám vlastně dává text, který jsme připravili do těch aktivit. Bohužel obrázky, kdybyste dávali, tak obrázky vám to neukáže, ale veškerý text je tady zachován se zaškrtnutím správných odpovědí. Což můžete ale v pohodě nějakým způsobem jenom dát pryč a vlastně máte připravený třeba podklad pro pracovní list, takže pak použít třeba do nějakého tištěného pracovního listu nebo i pro elektronickou podobu. Takže to jsou takové výsledky, jenom jste věděli, třeba je to můj styl práce třeba v tom Excelu, nemusíte takovým způsobem s tím pracovat, ale doufám, že se vám to bylo rychle nuknu. Vložit jen obrázek v responsu. Obrázek ano, tam můžete ho vložit v tom zadání. Jo? Když bych šla zpátky takhle do... Já se omlouvám, protože uteču vám tady teďko z toho domeček a půjdu do editu. A když se podíváme na tvorbu, tak všude, kde najdete tady ty domečky, pardon, ne, obrázky s těma horama, tak tam všude můžete dát. Takže tady třeba můžete vložit obrázek sem dovnitř. Je teda pravda, že já mám třeba připravené nějaké písemky, udělám takhle jejich print screeny a tady doleva napíšu jenom odpovězte podle obrázku. No a teď tam jenom to nandám. Takže vlastně písemky, které jsem měla už dříve připravené, tak si je jenom udělám nějaký screen, vložím sem a děti musí podle toho obrázku vlastně odpovědět. Já tomu nerozumím, Martino. No, nevadí. Vím, že jsem trošičku přestávala. Přesto prosím vás, máte na mě ještě někdo nějaký dotaz? Chcete se ještě ptát? Já bych vám tedy pro dnešek poděkovala. Pokud byste chtěli ještě nějakým způsobem kontaktovat, že třeba jsem něco řekla nejasně, nebo byste chtěli ještě něco dalšího, e-mail teďko na mě vidět na monitoru, nebo vám z mého e-mailu přišly pozvánky na webinář. Takže jsem ráda, že se vám webinář líbil, že vám doufám, věřím, že vám pomůže v dnešní nějaké době, protože pro nás učitelé pochopitelně byla připravena poměrně velká zkouška, ve které ale my obstojíme. My učitelé přece vydržíme všechno. Budu se těšit případně na jakémkoliv jiném webináři, jenom připomínám, že i tento webinář má ještě pokračování, takový ten pro profíky. Mockrát vám děkuji za zpětnou vazbu, pročítám si chat.
Těšíte se na další videa také? Ano, ano. Jo. Mám obrovskou radost, děkuji vám. Vždycky taková zpětná vazba mě potom nabije dál, abych mohla zase pokračovat a dělat další aktivity, jak pro vlastní školní děti, tak i pro vás, pro učitele. Takže ještě jednou ode mě všem přání hodně úspěchů, hodně zdraví a budu se těšit kdykoliv, jakkoliv zase na vás. Naschledanou. Otázka, kdy je další webinář? Další webinář je 6. 6. 6. Od 11 do 12. Do chatu vám pošlu odkaz. Tak, někdo mi něco ještě povídá, já mám stažený zvuk. Tak ještě jednou. Nevím. Nerozumím. Jestli mi chcete povídat, tak nevím. V každém případě tedy pan Blažek nám určitě ukončí nahrávání a my můžeme dnešní to prostředí Webexu našeho webináře ukončit. Takže ještě jednou se všemi loučím a nashledanou.